A teďka bych si měla trošku jako... Wow, to byla chyba! Hej, všichni, jsme na Mopi a vítejte zpátky hry po Splatoon. Já jsem odehrála ještě jednu epizodu mezi tou první a touhle. Bezvadná epizoda, všechno se mi povedlo, krásný malby jsme namalili, všechno jsme prodali za spoustu peněz a samozřejmě jediný, co je z celý epizody nahraný, je přesně tohle. Už je to nerozhodnula, jenom tam zůstala. Zatažený závěsy, jsou tam slyšet zvuky, ale není tam vidět jediná malba. Takže my tady vidíme poslední vlastně dvě malby, které jsem udělala. Jo, minule jsme odemkli sprejování. Tady máme jednu malbu, šest lososů je v kyně, protože to byly zprávy, které jsme se dozvěděli minule a toto je a Romeo a Julia samozřejmě. To je naše první malba, která je... první malba, která je na placetu. Tak a teďka uděláme, co pak teďka uděláme, no, první malba dne musí být pořádně, dobře, v pohodě, měla jsem za sebou těžký den a tohle je přesně ta hra, u které se člověk uvolní a může dělat takhle soustředné kruhy kolem dokola, nebo možná to bude na modrém pozadí, všechno nevadí. Teďka tady máme jenom takhle puf. Ano, já vidím tam v rožku, mi utekl kousek, takže tady uděláme trošku víc puf. Uděláme to takhle, to vychází. Jen tak lehoučce. 47, zkusíme víc, 51 beru. A 77. Jo. Tak tím jsme prodali ale obě naše malby, takže já teďka bych si měla trošku jako... Wow, to byla chyba! No nevadí, škoda, že se nedá jako... udělat menší hustota, ale to nevadí, takhle jsme to teda udělali nějaké jako pozadí. A teďka tady uděláme, třeba takhle, no možná větší. Takhle uděláme někomu portrét, uděláme... Mně? Protože proč ne? Tak já takhle mám, já tak jako mám uši, přestože se to nezdá. Mám dvě oči, ne, to jsou... No! Já mám brýle. Já si myslím, že původně byly jakože zlatý, takže jako takhle. A teďka do toho uděláme ty oči. Trošku menší. To jsou fakt velký brýle. Ne, já už nikdy netrefím tu správnou velikost štětce. A teďka je máme. A takhle. A já mám modrý oči. Tak abych nevypadala. Ano, děkuji. Modrý oči s černými pomenutelikami. Ne, účty. Proč musím furt platit účty? A jsem pidlouka. Tak, teďka tady obtáhneme ty brýle, protože asi nebyl dobrý nápad nechávat je takhle. Perfektní, samozřejmě. Já mám jakože nahoře obroučka, dole je to prázdný, no, tak to je přesně vidět z tohohle našeho obrazu, že? Tak jako mám vlasy, já mám asi takový jako divný. To zní jako dobrý popis, výborně. Máme 552 peněz. To jsme s minulou epizodu skončili docela jako dobrýma úsporama. To jsem ani nečekala, tak já takhle jako trošku překryju uši, protože já mám překryté uši, ale mám je překryté teda sluchátkama, takže tady uděláme sluchátka. Jasně, perfektní, jo, to je ono, takhle super, teďka uděláme pusu a nějaký nos, mám i nos tady takhle mezi očima, výborně, super, to vypadá úplně přesně jako já, rozhodně, mám krk, třeba na tričko, já mám černý tričko dneska na sobě, takže uděláme černý tričko. A mám fakt jako super tričko, hele, jako, můžete to vidět? Ne, je tam spousta super hrdinů na něm, bych to tak shrnula. Tak, a je tam napsaný, že byl nápad, něčí nápad přivést dohromady, úplně skvělý, lidi, a podívat se, jestli by to mohlo nějakým způsobem být víc. Ano.
To jsem tak jako ta. No a já mám jako, no, jakože černý, ale uděláme tmavě modrý elhoty, protože, aby to bylo vidět, že to je umělecká licence, se tomu říká. Přesně tak, umělecká licence. Pak mám jako nějaký ruce. Přesně, perfektní, perfektní. A teďka tady, jo, pozor. Tady je ten bílej nápis, že jako nějaký chtělo to ty úžasný lidi. A teďka, třeba uděláme jich pár, nebudeme je dělat všechny, jo. Ale třeba tady je Hulk, takže tady je jakože Hulk. Tady je Iron Man, tak uděláme Iron Mana, to mám strašně ráda. To je jeden z mých nejoblíbenějších charakterů. Takhle ten má, že jo, ten svůj ech, blub uprostřed. Iron Man, protože on má ještě to žlutý na té helmě nějak, takhle, plus minus, no, výborný. Kriminalita vzrůstá a proto se vzrostly ceny baget, proto mi to tady říká, třeba tady Spidermana máme, tak uděláme Spidermana ještě tady, takhle. Takhle, to je Spiderman, máme tady doktora Strange, Groota, ale tak Groota bychom mohli ještě namalovat. Tak Groota ještě namalujeme. A už to dáme do oběhu, už malujeme tuhle tu malbu strašně dlouho. Úplně zbytečně dlouho. Tak, bup, to fakt za to nestojí. Tak jo. A to jsem já. Mopty. Tohle bude se jmenovat jednoduše. Podíváme se, jak moc vzrostly ceny baget. Minus 10. To nevím, jestli moc vzrostly, ale dobře. Možná teprve vzrostou. 222 víc. Jo. Ne. Oh, jo, 261. My jsme prodali malbu za 261 korun. Ono se asi fakt jako vyplatí. Jsem rebel. Někdo říká, že kreativita mužů je nejvíc sexy věc na ulicích. Oh, moje kreativita je nejvíc sexy věc, jenom protože jsem namalovala sama sebe. Tak, tomu se říká úspěch. Tak, teďka to takhle puf, puf, puf. Ne. Sorry. Tak, teď do toho tady udělám jenom takhle lehce červenou. A teďka do toho namalujeme třeba jako tady jako vlnu. A z té vlny bude další vlna, a z ní bude další vlna, a z ní bude další vlna. A vlastně je to jakože člověk, který... Wop, wop. No, ne člověk, možná je to nějaká příšerka, spíš než cokoliv jinýho, který stojí takhle v tom poli těch a hledá, kde je ta červená jiná puntík, ale nemůže ho najít a nemá ostřelený nechty na rukou ani na nohou. To jsem taky já! no, každopádně. A tady proti němu právě bude stát úplně obyčejná šedá malá myška. Up, ne, to je moc malý. Up. Šedá malá myška tady bude stát takhle. Tak. Up. Up, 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 up. Myš. Tak, a tohle to se bude jmenovat. Jak se to bude jmenovat? To se bude jmenovat nesmírně velký pán. Takže přichází účty, ale já si myslím, že poslední malbu jsme prodali za tolik, že s tím zvládneme pokryt všechny účty. Chtěl bych víc přírodní barvy. Dobře, teď uděláme jednu jen v přírodních barvách. Uděláme si takhle pozadí. Na to uděláme, i když možná úplně největší, tak hop, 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 takhle, takhle, takhle. Účty zaplaceny 80 a zbývá nám 733 koruny. Yes. Takhle, takhle. Kdo pak uhádne, co to kreslím? Kdo to pozná? Nikdo to nepozná. Nikdo to nepozná. A není to chrupatá hruď a není bradavka. Je to něco úplně jiného. Je to v přírodních barvách. Přírodní. Lidi, myslete trošku. Ne! Tak, to se nepovedlo. Tak nevadí, nevadí. Abychom pokračovali dál v původním plánu. Tak tohle to bude, to jsem myslela, měla původně jako jiný plán s tím, ale dobře, no, tak tady uděláme, jakože takhle, up. Kdo pak si to povzdechnu? Dva. Já jsem z toho chtěla udělat kůru strumu, po které lezou mravenci.
134, to je málo. 142, dobře, 142 zní dobře. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, neukamenujte mě za to, že ty nohy jsou špatně, dělám je naprosto náhodně a vím o tom. Děláme mu velký oči, wop, wop, to je rozkošný. Wop, wop, a víte, co je tohle? To je nahé tělo nějakého velmi přírodní, nebo ne nahé tělo, tak uděláme jakože polonahé tělo. Zakryté pouze zelenými trenkami. A on to je jeden z těch ochránců, takový ty lidi, co se vážou ke stromům, co jako, aby je nezbourala. A tady ten mrvenec tady kouká mu na popík, tak to je mas mistrovské dílo, v skutku. Mrávenec na stromě kouká na popík. Výborně, vešla si nám to. Velký ten iceberg se boom do lodi. Titanic, jedeme Titanic, pojďte. Já jsem si to nestihla přečíst, já to nějak nestihám číst a zároveň komentovat a zároveň překládat. Takže já to možná budu číst anglicky, abychom to stihli, protože on tam fakt jako jenom na chvíli vždycky ten obrázek. Vždycky tady to ještě vezmu takhle. Teďka to tady vezmu takhle. Že to jsem chtěla udělat jinou barvu, to jsem chtěla udělat šedivě. Naopak, abychom 127 je málo teda. 150. Ještě? Haha, 162. Fakt to chtěl. Takhle to trošku celý začerníme. Teď tamhle dole potrhneme tu modrou, jenom takhle by tady se zůstalo jakože modrý. A tak jo, nevím, vyřešeno. A teďka tady musíme udělat ten ledovec. Menší, takhle tady jeden ledovec. Tak a do něj tady nenarazit ta loď. To celý je to sprejovaný, protože je to v mlze samozřejmě, že? Takže je to špatně vidět. Ale tady jede ta loď, která by měla být asi spíš bílá. Ale to bude vidět, že to je loď, to bude vypadat, že to je ten ledovec. Tak je takhle zešedivým, což splývá s pozadím, takže zůstane černá. Tak jo, a teď na ní tady napíšeme štětcem normálním. Titanic. Tak, před nárazem samozřejmě, že? Já si myslím, že tohle je výborný. Titanic před nárazem. Oh, yeah. Tak jo, výborný. To je jako, já jsem pryč čím dál tím větší hit, ale stejně mi sem chodí furt ty samý lidi. Takhle. Platím jenom za umění z druhé ruky. Cože? Tak tomu nerozumím, jak chtěl poskytnout umění z druhé ruky. Každopádně já se tady teďka dávám záležet to no prostě se mu to nelíbí, no tak to jsme, co jsme čekali od něj. To jsem úplně nemyslela, že se stane, já furt zapomínám, že on to udělá fakt jako hodně hustej. Ten kruh hned od začátku. A na to bychom mohli udělat třeba jako... třeba pejska! Já vůbec nevím, jestli zvládnu namalovat pejska, ale zkusíme to. Takhle jako čumák. To je jako hlava toto. Tak jo, tady budou mít oči. Velký oči uděláme. Wop, wop. Jedeme dneska velko oky. Snažím se o něco minimalistického, ne moc, to je prosím tě ten Titanic, to si nepochopila, je to tam napsaný, tak vidíme mu čumák, takhle, whoop, to začíná vypadat jako pes, takhle, tělo nějaký ocásek, nohy, noha, dobře, tohle bychom měli trošičku obtáhnout takhle, aby tady bylo vidět, že tady je noha.
Výborně, naprosto přesný, takhle jsem to určitě myslela. Ach, to je ale nudný. A teď to začíná vypadat jako veverka, už to nevypadá jako pejsek, dobře, dobře. Možná je to mnou. Tak z toho uděláme veverku. Veverka, která bývala pejskem. Veverka, která bývala pejskem. Tak. Měl jsem tě rád předtím, předtím jsi byl cool. Já jsem furt cool, kámo. Tak teď uděláme něco na červené ploše. Jsi staré zprávy. Cože? A uděláme na tom růžové puntíky. Bra. Umění by mělo být děláno se skillem a s trpělivostí. Poslouchat tvoje keci by mělo být děláno víš co? Zaplat víc. Ne. Prostě ne. 142 je málo za mého pejskou verku. S tím jako prostě nesouhlasím. Tak jo, teďka tady do toho uděláme. Já nevím, co dělám, jo? Jako vůbec, takže se vůbec to... zvedají se... mořská hladina, všichni jsou překvapení. Oh, ne, mořská hladina se zvedá. 176. 176! Beru to. 142. Někdo si mě všimnul. Já jsem zatím jako úplně ztracená v tom, co vlastně dělám právě teď, jo. Vůbec nevím, jako vůbec netuším, možná bych to mohla dát na plac a to takhle. A udělat tam jen tak jako uft. Měla by se svít snažit, kámo. Hele, synt, já vím, že ty jsi se mnou tady od začátku. Někdo si mě už všimnul. A já jsem ale jako věrná ke svým... počátečním fanouškům, kteří si kupovali mé úplně stejné patlanice, jako dělám teďka, jenom prostě dřív se o mě méně vědělo. Já si tady takhle s tím vyhraju, to jsem zvědavá, kolik mi nabídnou za tohle, jo? Jako je to úplně blbost, je to úplně strašný. A já sám je samotný, se to nevím, vůbec nevím, co jsem to měla. A myslím si, že jsem udělala, oplozené... vajíčko po Petriho misce, asi nevím, prostě něco jsem udělala, tak se to bude jmenovat zrovna takhle. A já jsem si teď všimla, jaký krásný pozadí máme, teď to už nevidíme, ale zatím tím. Já teďka se zvedají, to jsme, 184, 205, to je naše druhý nejlepší dílo. Moment, tohle jsem neudělala dobře, nejdřív bílou. Teďka na to trochu žluté. A teďka na to trochu žlutější. Teďka na to ještě trochu žlutější. Tak. A teďka, protože jsme slyšeli, že se mořské hladiny zdvíhají, tak uděláme to takhle. Jinak. Změna. Tak, teď na to uděláme jakože. Ty furt jsi u toho jedno a furt říkáš, že se ti to nelíbí, jako kámo. To je tak nudné. Tak, a vezmeme toto. Takhle. Teďka, co, jak já si to budu představovat? Takhle. Tamhle nezbude nic. Tak a tady zbude takhle. A teďka tady k tomu musíme namalovat vesmírnou raketu. Už jste poznali, jaká je pointa této malby. To máme 1258 korun. To je úplně mega super. Jsi prostě nejlepší. Ne, počkej, to je takovou. No,
to je poslední člověk opouští zemi po zvýš... Ne. No, poslední člověk opouští zemi. To je kvůli tomu, že se zvedají ty mořské ty proudy totiž. Tak, teďka uděláme něco jako úplně špatného, jo, pojďte na to. Uděláme takhle zelený, wow, to je hezká zelená, to se mi tak líbí. A na to uděláme takhle, opa, trošku růžové spíš. Je to moc uspěchané. Jo, počkej, až uvidíš tohle, to teprve uvidíš, jak je to uspěchaný. Takhle, hop, hop. Je to velmi základní, že? Není! Jako znamená to, že jsem teďka jako, že si mě někdo všimnul, že mám jako dělat lepší malby nebo co? Že jako moje staré základní už nejsou tak dobré? Ježíš, přestaňte dělat ty strašný zvuky u toho. Chtěl byste se snažit, co mám základní. No tak holky, přijďte mi trošku kámošky taky. Tak a teďka tady děláme to, co, to jediné v podstatě, co spojuje všechny Velikonoce na světě, a to jsou vajíčka. Protože třeba u nás se chodí na koledu, ale třeba v Americe, tohle to je něco, co jako většina lidí vůbec, měl by to být dělaný. Zdar, obrovský zdarma by neměly být zdarma, říkají ekonomové. Jakože vysvětlit někomu, třeba v Americe, jak fungují naše Velikonoce, to je naprosto strašně ošemetný, protože oni z toho pochopí, že u nás je zvykem, že chlapi chodí s klackým a mlátí ženský, kterým za to jde pak vajíčka. Velikonoce za 40 sekund. To si zabralo díl, ale to nikdo neví. Oni tady rozhodně nechodí celou dobu kolem a nekoukají na mě, jak to malujou. Tak, opa. Co budu dělat teď? Mohli bychom zkusit nějakého Pokémona. Mohli bychom zkusit udělat Ponytu. Já si nepamatuju úplně, jak Ponyta vypadá. Má nějaký čumák. To kůň, že jo, takže jako základně je čumák. Takhle. A pak má jakože tělo. Takhle. Pak má nějaký nohy, že jo, to jako koně mívaj. Takhle. Asi něco, co bylo pořádně namalováno. Ne, teď jsem přetáhla. Moment. Byla to tohle zelená? Byla dobrý. Takhle. Teď ona má úplně černý oči, to je na ní hrozně zvláštní. Ona má úplně černý, a ještě takový jakože, takový nějaký nos, že jo, předpokládám, že bude mít uši. A teďka ty její ohnivý, 206, málo, 241, dobrý, nebude pokoušet štěstí. Když je pravda, že Velikonoce ještě nikdo nekomentoval. Začínám být opravdová celebrita, což znamená, že bych si měla moc dovolit. Ježíš, prodal se ten můj život? Ten jeden bod na tom, to se prodalo, ne? Tak a takhle si představuju, že hoří oheň na těch jejich tam. Tohle je tak nudný, není to nudný, to je dramatický. To je vysoce dramatický dílo. Tomu ty nemůžeš rozumět, syn. Ty jsi pořád jenom na ty své romantiárny a slaďárny, ale prostě pořádný, hluboký, romantický dílo. To ty prostě vůbec nedokážeš ocenit. Takže. Perfektní. Ponyta. Ponyta. Jsem staré zprávy. Teď už jo, ale jste říkali, když to bylo čerství. 241, máme 1500 už skoro, ty bláho. No a já jsem se hrozně jako rozkecala a rozmalovala, takže každopádně já ukončím tuto epizodu přímo tady.
Budeme pokračovat rozhodně dále, tuto hru zbožňuju a úplně krásně se od ní odreaguju a uklidním a hrozně mě to baví. Což znamená, že samozřejmě budu chtít pokračovat dál a dál a dál. Takže dejte mi vědět, co dalšího mám namalovat. Třeba vás? Jedem! Každopádně, tohle to je velmi odfláchlá malba a jsem zvědavá, jestli si někdo koupí. Můj život v kostce neboli v kruhu. Tak. A mějte se hezky, nezapomeňte dát like a uvidíme se v dalším videu. Zatím ahoj. Ty jsi uprdla a pak jste se tomu oba smáli. Představíte, jak má ty těsný džíny prostě a pojím vás hrýšou, jak je to krále. Neříkám, protože to lejím při balíčky. To je to očividné. Nevšiml jsem si, nikdo to nemusel nalepit se tím, co jsem stál v lajně.